nesednu, protože jsem stará. Za 2 měsíce mě bude 93. dopoledne byli a najednou se skutečně takhle z dálky vynořil kůň
a na něm takový krásný člověk, ovšem s takovou kšiltovkou a, no, a on to byl pan prezident Masaryk. A když k nám přijel, tak se zeptal paní učitelky, tedy kud jsme, a ona se s ním bavila, a on se potom ptal těch děvčátek, my jsme byli, nebyli jsme koedukační, byli jsme jenom děvčátka, a tak se ptal, no a odkud seš a jak se jmenuješ, a ty se většinou styděli, a říkali, no tak já jsem Jaruška, a ta druhá říká, já jsem Věruška, a některá mlčela a tak, a pak přišel ke mně. A já jsem byla taková drzá a když se mě zeptal, jak se jmenuje, tak já jsem říkal, já jsem Zdenka Procházková, Praha 13, Bulharská 12, tatíčku. Protože ve škole to byl tatíček, no a on se tak usmál a s ním šel takový vedle něj, teda takový, tenkrát ještě nebyli žádný bodyguardi samozřejmě, ale by to někdo, kdo dával pozor, nebo co, on takhle pokynul a tenhle tehdejší bodyguard mě vzal a posadil před něj na toho koně, představte si, a my jsme takhle objeli tu stromovku. No, mě takhle bouchalo srdce, já jsem byla úplně vedle, že sedím teda s panem prezidentem Masarykem na koni. No a když jsme to objeli, tak mě zase dal dolů a teď všechny holky kolem mě, všichni mi to záviděli samozřejmě. Rozkřiklo se to po celé škole, já myslím po celé Praze. No, no byla jsem hvězda už tenkrát. Tak to je takový zážitek, na který nikdy nezapomenu. A vždycky si tak říkám, no nic to vím, že kdyby dneska děti potkali pana prezidenta na koni, tak by asi nebyli tak nadšení. No a vy se smějete a já jsem tolerantní, já říkám si, že je to škoda, že by nebyli nadšení, protože když člověk čte furt jenom, já nevím, proč jsme tak vždycky, dobře, někdo je dobrý, někdo je špatný, nebo já nevím co, ale jako pořád jenom nadávat, to je, když se nám nedaří tak špatně, si myslím já, no nic, to jsou dlouhé. Děkuji za potlesk. No, tak jako jak se mění věci a tak já například taky jsem znala ještě osobně Karla Čapka. Představte si to, Karel Čapek, to je pro mě jako nejlepší spisovatel do dneška. Když dneska čtete jeho články třeba novinový, tak máte pocit, že je to psaný včera. On byl moudrý, protože on to nebyly politické články, to byly morální články, etické články, které on psal a kterých bychom se měli držet. No a já jsem jako malá holka se naučila číst, když mě byly 4 roky. Já jsem byla spíš jako kluk, mám ten pocit, já jsem se nikdy nehrála s panenkama pro mě, já jsem listovala v knížkách a sama jsem se naučila číst. A to tím způsobem, že jsem s maminkou chodila po ulicích a vždycky jsem se ptala, co je tamhle napsáno, ona říká drogerie, a co je tamhle napsáno, Prokopačáp, a co je tamhle napsáno, Baťa. A já jsem si dávala ta písmenka dohromady a dávala jsem je k sobě a tímhle způsobem jsem se naučila číst, takže já jsem skutečně ve 4 letech už dovedla pomalu hezky číst a dokonce jsem napsala ve svých 5 letech svůj první román, takhle tedy tiskacími písmen, který se jmenoval 2 dívky. A byla tam taková stať, jak ty dívky skotačily a skotačily a hráli člověče ne zlo, pse. Protože mě tam utkvěl ten pes, tak jsem to tímhle tím způsobem tedy rozdělila a bylo to na klozetovém papíře a moje maminka to dlouho schovávala, ale pak, když jsme se stěhovali, tak to nějak přišlo v niveč a musím říct, že mě to hrozně mrzí, protože za to bych dneska dostala peníze. No a tím, že jsem teda četla, tak naši, když na to přišli, tak
byli na mě docela hrdí a dostávala jsem k Vánocům a k narozeninám vůbec knížky. A taky jsem k narozeninám dostala dášeňku. A to mě bylo 5 let, představte si to. A Čapek bydlel, ta Čapková byla, která tam do dneška stojí, ta byla blízko nás, my jsme bydleli ve Šrobárově ulici. No a zkrátka dobře, já jsem se rozhodla, že s tou knížkou tam budu a že si ji nechám podepsat. Já jsem nebyla tenkrát, ještě jsem nevěděla, co je to autogram nebo co, ale to, že by mě ji mohl pan Čapek podepsat, jsem byla strašně ráda. Takže jsem se jednou vypravila, ježišmane, já bych byla dostala od naši, kdyby věděli, že jdu přes ulici pěšky sama a tam, no ne tak jako dneska, ale byl dost veliký provoz. A šla jsem, tam jsem zazvonila u té zahrady a přišla mě otevřít jejich hospodyně. A říká, prosím tě, co chceš? Já jsem byla taková majka, taková štíronka, holčičko, co tady chceš? A já jsem s tou knížkou, takže bych prosila, kdyby mě pan Čapek tu knížku podepsal. A ona říká, ty máš velký štěstí, že pan doktor Čapek je doma, mě opravila samozřejmě. Já ti tu knížku za chvilku přinesu podepsanou. Za chvilku nepřišla ona, ale přišel pan doktor Čapek sám. Se přišel podívat, ona mu asi říká, tam je takový dítě a chce to podepsat, tak se přišel na mě podívat. No a tak se mě ptal, jako, jak jsem říkala, že to čtu a kolik je mi let. A zkrátka dobře, byl velice, musím říct, pozorný. A jako když slyšel, co všechno jsem už přečetla, tak mě pozval dovnitř, do zahrady, ne do domu, do zahrady. Tam měl alpinku, on měl hrozně rád přírodu, měl rád kytičky a teď mě ukazoval na všechno a jmenoval to latinskými jmény. No já jsem tomu nerozuměla, věděla jsem, že je to nějaký jiný jazyk a byla jsem celá ruda prostě celá jsem, a dívala jsem se víc na něj, než na ty kytičky, no obdivovala jsem ho strašlivým způsobem. A tam lítala ta Iris, to byla matka Dášenky, oni Dášenku už museli bohužel dát, protože jak jí milovali a dlouho hledali někoho, kdo by si ji vzal, protože Dášenka byla zvířátko dost neposlušné a hlavně trhala boty a bačkory a všechno, takže oni pod ní dávali tedy boty potom nahoru na šteláš, jenomže Dášenka byla čím dál tím větší a prostě ty botičky stávala dolů a ničila, takže je to stálo dost peněz, tak hledali někoho, kdo by si ji vzal a skutečně po nějaké době tedy někoho našli. Já nevím, kdo to byl, komu na tom nezáleželo, já myslím, že to byl sám Baťa. Jinak si to nedovedu představit. No nic. A ta Iris, ta tam lítala kolem nás a já jsem ji házela kamínky a prostě ona zase skákala na mě, prostě se se mnou zpřátelila a pak jsme tedy s Čapkem seděli na takové lavečce. Já vám řeknu, nedávno jsem byla tam v té zahradě se podívat, no to, já bych to nepoznala, protože tenkrát to byly keříčky a tak, teď jsou to stromy a něco je vykácené, a to jenom tak mimochodem. No, takže jsme tam seděli na té lavičce a ta Iris si mě skočila na klín a Čapek říkal, no, to je vidět, že máš ráda pejsky. Vy máte doma taky jistě nějakýho. A já jsem říkala, že bohužel ne, protože můj tatínek, že je proti tomu, aby v městském malém bytě bylo jakékoliv zvířectvo. Ten Čapek se tak zamyslel a pak řekl, tak věří tatínkovi, že takový pejsek tě vychová jim než on sám. Já jsem to už si nepamatuju, ale pochybuju, že jsem to vyřídila, protože jsem nechtěla tedy, tatínek taky miloval Čapka, jak jsem mu nechtěla, jak si říct, že má jiný názor. Víte, a to mě taky zůstalo tak v hlavě, ten Čapek, protože já jsem nedávno jsem byla, tam se to teďka opravuje ta vila, prý to už bude hotový. No, je to něco jiného, protože ta vila byla pokrytá nebo porostlá břečťanem. Oni to museli všechno strhat, protože ta omítka byla špatná a tak.
Zkrátka dost se tam změnilo a já jsem poprvé do té vily přišla s Olgou Šajflugovou, s kterou jsem hrála divadlo v Národním divadle, jsme spolu hráli Živnost paní Hornové. To je krásná hra od Jimmy Shaw. A tak jsme, já jsem hrála její dceru a tak jsme se nějak zkamarádili a jezdili jsme potom celá parta společně na prázdniny a tak, no a ta Olga mě teda vzala, přestože byla o dost starší než já, tak jsme opravdu byli kamarádky a vzala mě jak poprvé do toho domu. A já vám řeknu, já nemůžu moc říct, že se mě ta vila líbila. Já vůbec taky nevím, jak si to přece, tam bylo jenom úzký schodiště, jak do prvního, tak do druhého. Tam by třeba, já si nedovedu představit, jak by jsem tam tahal klavír nebo co. Ale hlavně, já vím dneska, co to je takhle po těch schodech, bez výtahu, bez všeho, a to byly takový dost vysoký schody v těch úzkých chodbách, takže jsem si řekla, že to vlastně je hrozně nepraktický. A nahoře byla ta místnost, kde se scházeli ti pátečníci, no a tam bylo takhle do rohu, a to tam ještě zůstalo, protože to nechtěli vytrhávat, taková kožená, červená kožená lavice. A když si člověk představil, jak tam stojí, sedí prostě všichni ti velikáni, od toho Peroutky a Langera a Honzy Masaryka, a jak se tam každý pátek scházejí a jak opravdu přemýšlejí o tom, co by se dalo dělat, aby ta republika vzrůstala, aby tam bylo dobře a aby se lidi nehádali. Tak mě to vám úplně takhle, a ještě teď, když o tom povídám, úplně takový mráz po zádech, že to je kus historie, o které se dneska ani tak moc nemluví, co tam všechno řešili. A no, pro mě, jakožto tedy pro 93letou osobu, to je zázrak, co se tam dělo. A tak musím říct, že jsem byla té Olze hrozně vděčná, že mě tam zavedla. A pak jsem tam byla několikrát jako host. A představte si, ona tu Haškovou, Čapkovou pracovnu nechala tak, jak byla. Stejně zařízenou a tak, a tam dala jenom na psací stůl odlitek jeho ruky. Nádherný odlitek jeho ruky, který tam byl. A teď, když se tam byla, se jako dívat, jak to představuju, protože já jako dělám u Čapkovy pořady, já no, jsem taková Čapkoločka. A ta ruka tam nebyla nikde tedy. Já jsem se ptala, kde je ta ruka. Ruka, jaká ruka? No prostě krčili rameny. A tam ty všechny věci byly v takových komorách a tak bez pěty, bez všeho. A najednou já tam na takový šteláři v té jedné komoře zavalenou hádrama vidím tu ruku. Tak jsem tam začala nadávat a ječet, no a oni tu ruku vzali a prostě se trošku zastyděli a řekli, že to musí nějakým způsobem zařídit. No, se ta ruka opět dostala na ten psací stůl, já nevím, no. Víte, ty mladí lidi už nějak, ne ty mladí lidi, já mám ráda mladí lidi, já vždycky, když přijdu do knihovny a vidím, kolik je tam ještě mladých lidí, kteří opravdu sedí a učí se a tak, takže ono to není jenom ty, kteří sprejují a kteří si říkají vole, vole, že je mezi nimi veliký rozdíl, ale přeci jenom ani ti vysokoškoláci a tak už nemají k těm letům před 60, 70 lety, kdy já jsem žila už velký život, tak nemají k tomu nejenom vztah, ale nevědí o tom nic. A je to otázka škol a je to otázka rodičů, že je jaksi nevzdělávají. My jsme věděli, i když zase musím říct třeba o první válce všechno, jenomže když mě maminka o první válce vykládala, tak mě to taky šlo jedním uchem tam a druhým ven, protože to už bylo pryč, to byla historie a zajímala mě budoucnost. Tak já nevím, možná, že jsem moc přísná. No, ale, jo, a když jsem řekla Honza Masaryk, tak
jsem taky poznal Honzu Masaryka, to tedy po válce, když se vrátil z toho, z exilu. A to byla čirá náhoda. On byl veselý, a byl známý, že má rád holky a víno. A my jsme jednou s mýma kamarádkama šli takhle na Starém Městě a tam z jedné hospody v prvním patře se ozývá kutálka. Jsme řekli, tak tam půjdeme na vínko. A šli jsme tam a představte si, že vejdeme a tam jako parket tady hrála ta kutálka a proti byl velký stůl a tam seděli páni a uprostřed nich Honza Masaryk. Já ty druhý jsem neznala, asi to byli taky nějaký poslanci nebo já nevím co. No a bavili se a samozřejmě mladý holky 20letý tak udělali takhle, aby jsme si tam sedli a hostili nás vínem a pak začala ta hudba hrát a ten Honza Masaryk šel pro mě a my jsme spolu tancovali a on se na mě tisknul a no myslím, že jsem tenkrát poprvé poznala, jaký je rozdíl mezi mužským a ženským tělem. No tak to zase byla moje vzpomínka na Honzu Masaryka, hezká. Pak myslím, že jsem se s ním ještě asi dvakrát setkala někde v nějaké společnosti při nějakém rautu, ale to už tak jsme si ještě něco řekli, ale tenhle zážitek to bylo ohromné. No nic, to jsem byla mladá a já vám, oni tady totiž mají moje fotografie z mládí, tak já poprosím, jestli byste je nějak neukázali něco z toho, já vám řeknu, co je z čeho. Ježiši, vy to mezi tím promítáte. No tak podívejte se, já jsem říkala, ať to ne to, že to pak budu komentovat. No tak nic, tak já nevím, co jste promítli a co ne. Takže bez čáru se takže můžu povídat. To je první fotografie, tam se ještě nepromítá. To je první fotografie. První, a tak dál. Takže tohle to není, to už mě bylo určitě přes 40-50. Tohle to je z divadla, to se jmenovalo Panenské sliby, ta hra s Irenou Kačírkovou. Já jsem byla taková ta umělá a ona byla ta veselá. Tak dále. No, a tohle je z Mrtvýho mezi živými, to byl můj první film, kde začalo mé srdce být nejenom ve filmu, ale i soukromník pro pana Hegera, kterýho jsem si potom vzala a byla jsem s ním 17 let a pak jsme se rozečli, ale zůstali jsme velice dobrými přáteli, musím říct, a vzpomínám na něj s láskou. Tak. Tak dále. Mrtvý mezi živými. Tohle to je zase Návrat domů, se to jmenovalo, to byl taky film, který režíroval Martin Fritsch. Tak tohle to, kdybyste mě zabili, nevím z čeho to je, ale jsem to já s parukou. Ale víte, člověk si to nemůže pamatovat, co všechno dělal. No, takže to je zřejmě z nějaké televize nebo z nějakého filmu, ale nevím. Ale jsem to já, určitě jsem to já. No, tohle je zase ten Návrat domů. A motyčka, ty už jsou všichni mrtví, jenom já ještě. Dál, prosím. No tak tohle to je tady asi, se zmýlili, to je zvuk Vicbalcové, které jsem nehrála, ale za to jsem hodně hrála s Oldřichem Novým, který tam byl takhle na kraji a z toho myslím tady žádná jiná fotografie není, to jsme dělali, se jmenovalo Julie, ty jsi kouzelná a to jsem dokonce potom hrála německy ve Vídni a měla jsem s tím velký úspěch. No to je zvládí, to dělal. To bylo jako spíš pro reklamu a dělal to jmenovat se Karel Ludvík a to byl jeden z našich nejlepších fotografů. Tak jeden čas partner Jery Chytilové. Ještě něco? No a tohle to jsem hrála, to byl monolog, který se jmenoval Žán a já. To se trochu zastavím, můžete to taky zastavit a pak půjdeme dál. To byl monolog, který napsal nějaký francouzský autor André Guelma. A
zkoušet v ním, začali to zkoušet a on to režíroval taky. No a on najednou přišel na to, že je mu ta jeho milenka nějak nevěrná s nějakým velice bohatým režisérem a tak. Takže prostě to zrušil, zaplatil penále, že to nebude. Strčil to do šuplíku, tu hru, ten monolog, a nechtěl vůbec už s tím nic mít společného. A pak byl u něj asi 2 roky na to, na návštěvě Jirka Mucha, který u něj bydlel pár dní a scháněl tenkrát nějaký francouzský věci pro český trh divadelní. A on říká, se podívej, tady v tom šuplíku jsou nějaké věci. A on vytáhl to Jean a Jamano, se to jmenovalo původně La Locomotiva, ale jemu se to hrozně zalíbilo a říkal, že by to možná nějaký divadlo v Praze hrál. A on řekl, to je fajn, no, tak to přelož. On to Jirka nepřeložil, přeložila to, já už nevím, jak se jmenovala, francouzka, která bydlela dlouho v Praze a uměla perfektně česky. No a hrálo se to v Komorním divadle. A byla to obhajovací řeč Italky, která se v Paříži ve Francii obhajuje před lidma, že nezabila svého milence. A já jsem si tenkrát řekla, já jsem uměla německy, moje babička byla totiž z Vídně, Vídeňačka, a dědeček zase byl takový Moravák z Olomouce a byl tam, psal tam kroniky pro Prostějov a byl doktor práv. A představte si, já odbočuju, ale to je strašně zajímavé. Ty kroniky on psal česky, ale švabachem. A to vám bylo zajímavé, to byly 2 takhle silné knížky, já jsem to dala Národnímu muzeu a když jsem se potom, tedy potom scháněla, tak mě řekli, že nevědí, kde to je a že asi to bylo poškozený nebo odnesený vodou, jak byly v Praze ty povodně, no, takže se to ztratilo. Dneska bych za to dostala, bych už, myslím, dožila z těch peněz. Ale to je zajímavé, že to, víte, to byl Čech jako poleno a babička se nejdřív musela naučit česky, než si ji vzal. A, takže já jsem ovšem, doma se musela mluvit česky taky, 4 dcery a 1 syn, všichni měli české školy, ale babička, když dědeček nebyl doma, tak s těma svýma dcerkama, teď taky se s mou maminkou, která byla 4., začala šprechtit německy, já jsem to dostala do uší, takže jsem uměla obstojně německy, i když zase musím říct, že já jsem chodila do reálného gymnázia, že a to bylo ve válce, a takže my jsme se snažili, jak si tu němčinu, bych tak řekla, česky flákat, ne abychom propadali, ale nikdo nechtěl jedničku z němčiny, protože to byla taková ta naše, ten náš odpor jsme tím. Jenom když přišel, to byl nějaký inspektor, který se jmenoval Werner, a ten byl strašně obávaný, protože ten dokonce nechal zavřít nějaký učitele, který jako špatně učili, čili naše paní profesorka vždycky vyvolávala mě, abych něco řekla, protože věděla, že no a Werner byl strašně spokojený, no a já jsem se obhajovala potom před ostatníma, že jsem mluvila německy, no ale zkrátka dobře, hodně jsem zapomněla, takže potom, když jsem právě toho Žána a já, tak no, jsem se musela znovu i do toho vpravit a říkala jsem si, když je to obhajovací řeč, kde Italka ve Francii mluví cizí řeči, tak tam, když udělám nějakou chybu, tak to nebude vadit, to musí všechno projít. A já jsem do toho, to v tom monologu tedy nebylo, to bylo, že ta Italka to, ale to, že by neuměla francouzsky, to tam nebylo. A já jsem si tam přidala, tam byla pauza, kdy ona říká, už jsem tak vyčerpaná, to já prostě už nemůžu, já tady, totiž to obecenstvo, to byly jaksi přísedící, to byly ty, kteří jí buď to odsoudějí nebo neodsoudějí. A já tady před váma mluvím, já jsem cizinka, já mluvím cizí řeči,
co pak můžu takovýmhle způsobem se obhajovat dál, dejte mi 10 minut pauzu, já jdu moc. No a utekla jsem se, no a tím pádem jsem vlastně, pardon, všechno, co jsem, jak si tam zvorala, ale myslím, že toho moc nebylo, jsem ale tím pádem omluvila a naopak jako, já jsem měla fantastický kritiky a jakože mluvím báječně a že vyslovuju báječně. Já jsem měla vůbec všechny řeči ráda a ve všech řečech, které umím nebo neumím, tak mám dobrou výslovnost. I v té češtině, myslím. No a zkrátka dobře, když my jsme to hráli tedy česky s Hegrem a byla nepadlo to až potom. Já jsem to hrála sama a prostě mě poslali do Vídně v rámci nějaké výměny, já to tam měla jsem fantastický kritiky, to byl vůbec největší úspěch v mém životě a tam chodili lidi teda z ředitele z divadel a chtěli mě angažovat a tak, já jsem viděla, že nemůžu, to bylo přes Prago koncert, že jo, já jsem byla nemohla ani utíct, protože já jsem byla jedináček a rodiče na mě hrozně jeli a jeli na mě taky ještě to, že protože mamince, můj bratříček, který přišel po mně hned po porodu, zemřel, takže já byla taková strašně opečovávaná a milovaná a tak a já jsem je taky milovala, takže by nebylo vůbec bývalo možné uvažovat o tom, že bych byla utekla. No, nicméně teda ten Prago koncert povoloval za velký peníze samozřejmě lidem, aby hráli venku, hlavně tedy muzikantům, protože těch, kteří uměli cizí řeč tak dobře, že by těch nebylo tolik, já vůbec nevím vlastně o nikom. No, a takže já jsem to hrála, říkám, měla jsem velikánský úspěch a zkrátka tím pádem už jsem nějakým způsobem tam trošku zakotvila. To bylo, pardon, já musím říct, my jsme tam hráli s Hegrem česky samozřejmě. A to byla hra o dvou lidech. Já jsem to teďka trošku zkomplikovala, protože by to jenom tak už pan Alzheimer měl drží za ruku a tak mám sklerózu, takže to někdy pletu. My jsme tam hráli hru, která se jmenovala Drahý lhář a to byl vlastně dialog, hráli jsme to v Městských divadlech pražských, mezi G.B. Showem a paní Petris Campbellovou. G.B. Show to víte, ale ta paní Petris Campbellová to byla vynikající anglická herečka, s kterou toho Showa spojovalo takový latentní přátelství až láska. Oni spolu 50 let psali a těch 50 let oni si ty dopisy schovávají. Oba. To, že ona si schovávala jeho dopisy, to bylo celkem samozřejmě, ale on si schovával i ty její. A její dcera, když oba dva zemřeli, tak to vydala a nějaký Jerome Katie se jmenoval, americký producent a herec a já nevím, co všechno byl, to vzal a udělal z toho hru o dvou lidech, která se pak hrála po celém světě a my jsme ji hráli s Hegerem v Praze. No a to byla nějaká teda potom taková výměna akce od Prago koncertu a protože jsme byli jenom dva, tak jsme tedy jeli tam a tady byl já nevím kdo, no a tam jsme měli takový úspěch, že pak přicházeli právě ti režiséři a no prostě lidi od divadla, který mě chtěli angažovat, já jsem to nemohla udělat, protože taky to bylo cti od se svého a matku svou. Takže já jsem absolutně nemohla nějaké opustit, ale uvědomila jsem si tuhle hru, nechala jsem ji přeložit do němčiny, to jsem sama si ještě netroupla a hrála jsem to potom v takovým malým divadle, který se jmenovalo In Anagase. In the Anagase, to už teďka neexistuje, tam je teďka divadlo hudby. Ale tím pádem jsem se dostala do povědomí, protože opravdu jako to byl, no,
Tak to byl velký úspěch, já nevím, jestli jsem kdy měla takový úspěch. No a to jsem opravdu ještě byla mladinka a prostě přijela jsem do Prahy a říkala jsem si, protože tam byl o mě zájem, že ten Pragokoncert požádám, jestli by mě nedali tedy možnost hrát někde jinde, tedy v cizině, v Německu, v Rakousku. A oni, že jo, ovšem, že musím, představte si, že já jsem zaplatila, to byly ještě marky, 30 tisíc marek za to, aby mě pustili ven. Dovedete si to před 30 tisíc marek. Já ani dneska nevím, jak to, já jsem to splácela teda. Já jsem byla pak v angažmá v Düsseldorfu a splácela jsem to a splatila jsem to a už jsem zůstala potom tedy venku, ale legálně. A pak jsem právě přišla do Burgtheatru a to už je zase jiná záležitost. Já jenom potom Žánovi jsem začala, že jsem byla ještě úplně mladá a že tedy jsem vypadala takhle. A dejte tam něco, jak vypadal ten. No tak to vidíte, to je hrozný, co? No, tak tohle to je Židokopický, tohle to se jmenovalo, když zaplatíš advokáta, nebo já nevím, jak něco s advokátem, kdy on dělal advokáta, co dělal klient, a tohle je Marička Rosulková. To byl takový docela hezký, jak napálit advokáta, co to jmenovalo. Prosím dál. Je tam ještě něco? Je. No a kdybyste mě, já nevím, to tak já taky nevím, čeho to bylo, to je Lohnický vaše, a to je taky z nějaké hry nebo filmu, člověk si nemůže všechno pamatovat. Ale podívejte, jaká jsem byla pěkná, to je to. No tady taky. A to je román Lásky a cti, to bylo takový pásmo, ve kterém jsem dělala Karolínu Světlou. To bylo moc hezky, tam měla Vášová, Fabiánová, já, Bohušek, Záhorský a Hejde. To ještě v době naší velké lásky. No. Jo, tohle dělal zase ten Karel Ludvík, ten vynikající, no, to byl opravdu. A on dělal nejenom to, on dovedl dělat koláže třeba z listů. To si neumíte představit, to byly surrealistický obrazy. On lepil takhle různý listy na to ohromně. A tady jsem ještě kouřila, vidíte to? To už dávno ne. To jsem taky, to jsem vlastně kvůli mamince, nebo kvůli mamince. To už je strašně dávno. A já jsem, moje maminka byla, tatínek už nebyla, maminka byla nemocná strašně. Prostě říkali, měla zápal plic a říkali mi ve Vinohradské nemocnici. Tenkrát ještě to byl akorát penicilin, který nepomáhal. Takže jsem jí vzala na revers domů a řekla jsem si, ať to má aspoň v pohodě. A maminka prostě tam ležela v té ložnici a já jsem to byl takový byt, kde se vešel, tady byla hala, tady byly takhle dva pokoje a taková dlouhá předsíň nebo předsíň chodbička, která končila kuchyní. A tady byl pokoj pro služku a koupelna, záchod a prostě a komora. A tou chodbičkou já jsem vždycky procházela, tam jsem otevřela okno, tam jsem báněla, že... A pak jsem se zase vracela za maminkou a jednou tam přijdu a maminka tam ležela taková tichá, taková... No, já jsem se tak strašně lekla, protože jsem byla zase připravená na to, že... A takhle jsem se na ní sklonila, ani jsem se jí nedotkala a ona vám tak štítivě ode mě odvrátila hlavu, jak ze mě šel ten kouř. A já dělám takový úlitby Bohu, takže jsem ulila Bohu a řekla jsem, že dokud moje maminka bude živá, takže si nezapálím cigaretu, protože, no, to byla postura, že jo, maminka tam leží na smrtelným posteli a já jí foukám kouř do pusy. No, co vám mám povídat, moje maminka se vzpamatovala, dožila se 95 let, no a já už jsem nemohla začít kouřit. Ale vůbec mě to, víte, to bylo zajímavé, každý kuřák jako říká, je to těžký a obsťák, já nevím,
Vůbec to nebylo těžké. Já to neudělala kvůli sobě, já to udělala... Prostě to byl šok. Já jsem ty cigarety zahodila a od té doby jsem neměla cigaretu v puse, a jenom když jsem filmovala, a to bylo v tom, v, no, jak se to jmenovalo, Upír Sferatu, tam jsem musela kouřit, ale jenom tak. A teďka jsem kouřila, když jsem dělala Línu Bárovou, já nevím, jestli jste viděli někdo ten film o Líně Bárově, a já jsem dělala tu starou Línu Bárovou, a to, protože ona byla strašně silná kuřačka, tak tam to bylo taky. A já sama jsem alergická na to, když vidím někoho, kdo hraje jako kuřáka ve filmu a teďka má takový a udělám. No, tak je vidět, že to není kuřák a už to zkazí veškerou iluzi. Takže já jsem se učila znovu kouřit, ale to vám bylo hrozný. Ten první šup to bylo jako když kladivem mě udeří do plic, no hrůza, no. Takže jsem tak trochu to potom kamuflovala, no nicméně v tom filmu bylo, jak si, tak nějak každý tomu věří, že jsem silnej kuřák. No a samozřejmě, že nekouřím, protože vím, co to je za cvinstvo. A ještě těch peněz, co to stojí. No nic. Tak můžeme dát, no takže to jsem chtěla jenom právě říct, jak jsem byla zamladá, prostě atraktivní a jak to všechno přejde, to by si mladí lidi měli uvědomit, že až budou tak starý jako já, takže to taky všecko bude pryč a už je nikdo ani nepoznal. Že jo? No to je taky od toho Ludvíka, to byly nádherné fotky. Dál. To je taky z toho, co, když napálit advokáta, tak já jsem tam byla. A s Pepíkem Beckem jsem hrála Desdemonu v Otelovi. On hrál Otela a já jsem hrála Desdemon. To taky mám jednu takovou příhodu. Představte si, že jsme to hráli jednou na otevřené scéně v tom... Teď nevím, jestli já si vždycky pletu Turnov a Trutnov v Trutnově. Tam byl amfiteátr a tam jsme to hráli a on si málo kdo uvědomí, že všichni znáte, že jo, Otela, to nemusím říkat, on ji zkrátka uškrtí a potom je nevinou z démonu a teď je ještě dobrý 10 minut, ne-li čtvrt hodiny, kdy on se vlastně dozví, že byla nevinná a teďka má tam monolog, jak se kaje a já nevím co všechno, než je tedy konec představení. A to režíroval Macháček, takový výborný režisér, takový urputný, a on nám narežíroval to, že on, jak se tedy kaje, jak se dozví, že vlastně ji zavraždil a že ona byla nevinná, že on ji takhle vezme, jak ona tam leží, mrtvá, že on ji vezme takhle do náruče a přitiskne k sobě. A teď si představte, že já, jak jsem byla unavená, a to jsme hráli už druhý představení, my jsme vždycky hráli odpoledne a večer, tak když jsem, jak si tam ležela mrtvá a on měl monolog, tak já jsem byla tak vyčerpaná, že jsem usnula. Já jsem usnula, no a ten Pepa Beck, to vazba, že jo, tak mě takhle vzal do náruče, já nevěděla, co se mnou děje, já jsem vykřikla, protože jsem se strašně, no a on mě musel znovu uškrtit. Já víte, já vždycky improvizuju, já nemám nikdy nic připravený, protože zaprvé se mě můžete, prosím vás, jestli chcete něco vědět, tak se mě zeptejte, já budu ráda, aspoň budu mít nějaký téma, jináč takhle přeskakuju z jednoho do druhého. No nicméně mám pocit, že no, tak se vám otvírá, jsem to já. Nechcete se někdo nějak zúčastnit? Máte nějakou vzpomínku? Támhle někdo se hlásí, prosím. A musíte nahlas, protože já jsem hlucha. Už teda stařec. Já bych si chtěl zeptat, co vám dělá každý den radost? Prosím vás, přeložte. Vteřinečku, já předám mikrofon, protože pán... To taky to... Nějaký slyšet, takže zopakujte, prosím.
Já neslyším, nerozumím, protože přes ten mikrofon je to zase to duní, jako já nevím co. Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat, co vám dělá na chvíli radost? Co mě dělá radost? Každodenně. Jako v životě nebo? Ano, přes den, jako když máte den. Vůbec. Každodenně. Mě dělá radost to, že žiju. A že neživořím. A že si nestěžuju. A že mám různý, jak když ráno vstávám z posel, no to nemáte ponětí, než já se vyhrám. A to takhle prostě, všecko bolí, všecko bolí, všecko bolí. Teď se postavím a teďka musím takový dvě minuty stát, než se rozhodnu, protože taky už se mnou všechno točí, než se rozhodnu jít, ale ono to potom jde. A pak si říkám, no to je prýma, ještě žiju. Kdybych se v mým věku, kdyby mě nic nebylo, tak jsem dávno mrtvá. No. Takže to mě dělá všechno, mě dělá radost práce. Víte, já nemám děti. To je taky taková, no teďka už ne, když vidím některé ty děti, a které si pohrávají s těmi rodiči. Ale byla to moje velká bolest, že jsem nemohla mít děti a dokonce jsem se podrobila takové operaci, kdy říkali, že mám malou dělohu, tak mi ji roztahovali. Dneska, jestli je tady nějaký lékař, tak se tomu jenom usměje, protože to už se dávno nedělá. No, ono to stejně nepomohlo. Takže jsem zůstala tedy bezdětná, což je vždycky mrzelo, ale tím, že jsem měla hodně práce, já jsem byla 20 let, jsem byla v tom Burgtheater, teda v německých divadlech jsem hrála potom. Tak nějak mě ta práce nahradila tu domácnost. Já jsem byla dvakrát vdana, ale nikdy jsem neměla takovou tu pravou domácnost, kdy jsem doma a kdy vařím a žehlím a zkrátka vedu takový ten pořádný manželský život. To jsem nikdy neměla, můj první muž teda byl Heger, on měl práci, já jsem měla, my jsme oba dva hráli, vždycky jsme se sešli někde na večeři v nějaké restauraci nebo co a doma to bylo málo kdy, to, když jsme se jednou za týden sešli doma, aby jsme si sedli a popovídali, to bylo moc. No a můj druhý muž, ten ani nevyžadoval, to byl Rakušan, a ten ani nevyžadoval, to byl hrozný člověk. On mě strašně moc miloval, já jsem byla taková femme fatale jeho života. A já jsem, to byl, abych tak řekla, nejcharakternější mužský mýho života, ne mýho života vůbec. A já přesto přeze všecko, jako tu lásku, kterou jsem cítila tenkrát k Hegerovi jako mladá, tak tu jsem v sobě nějak nevykřecala, já jsem ho měla ráda spíš jako bráchu nebo já nevím co. A já už se po druhý vdávat nechtěla, mě ta první zkušenost stačila a on mě přesvědčoval a říká, podívej se, když si mě vezmeš, budeš mít rakouský státní občanství, budeš mít rakouský pas, budeš tady pojištěná i zdravotně, budeme moct jezdit ven. No, budou tě muset pouštět z Prahy, já byla tenkrát ještě v angažmá, že jo. A zkrátka dobře mě pak přesvědčil, že asi to opravdu bude docela dobrý v těch letech, to bylo, že jo, ještě za komunismu, takže jsem si ho vzala, ale říkala jsem, já jsem se zamilovala do tvý lásky ke mně a ne do tebe, abys to věděla, abys mě to někdy nevyčítal. A on se vždycky smál. A já musím říct, že jsem... On potom hrozně blbě skončil, spadl a prostě jsem poradil, jsem mozek a byl skoro rok, byl v takovém ústavu. Ve Vídni, kam já se napiju na zdraví, to je to dobrý zdejší víno. Jsem alkoholik. Nemám ráda víno, ale nepiju tvrdý alkohol. Ne, ale chci říct, že já jsem pak skoro rok za ním dnes a denně chodila, mám byl takový renitent vůči těm sestrám a tak. A já jsem prostě já tam ráno přišla, já jsem ho myla a oblíkala a krmila
chodila s ním na vozíčku, na procházky a tak. A pak jsem si říkala, kdybych ho neměla opravdu velice ráda, tak tohle nebudu dělat. A myslím si, že láska je něco opravdu něco jiného, než ze začátku takový ty erotický touhy, kterýma vždycky všechno začíná, jenomže ono všecko se omrzí, i to, když budete denně mít krvavý báječný biftek a budete ho, a když ho nebudete utrátit, tak budete utrátit třeba něco jiného. A když to budete dnes a denně, tak se vám to omrzí. Čili myslím, že se taková ta velká touha a takže se změní potom taky v takovou, že mám ráda, já nevím, no, nový brambory. A že teprve potom, až když někdo něco potřebuje, nebo vyhovovat si vzájemně v těch touhách jiných, že tam teprve se objeví to, co k člověku opravdu cítíte. A to jsem si pak říkala, že to je asi u mě. Že ze začátku mě ten člověk moc nevzrušoval, nebo tak. Já jsem ho měla od začátku ráda, ale ten rok jsem mu opravdu taky hrozně ráda, já musím říct, sloužila. A moji kamarádi, a tak to bylo ve Vídni, a moji kamarádi říkali, tobě se uleví, až nebude. Já ty lidi nenáviděla, protože jsem věděla, že to je člověk, který mě kromě svých rodičů, mých rodičů, měl vůbec nejradši na světě. A já jsem ho najednou měla ztratit i tak, jak byl, v jakém stavu. Poznával akorát mě a právě říkali, že když se večer ráno probudil. Takže volal Zdenka, Zdenka, Zdenka. A já jsem jediná, co jsem řekla a tak. A on mě poznával. Ale no, nic, to jsem zavředla někam. To je moje čistě soukromá záležitost, ale právě já taky píšu. Já píšu knížky, napsala jsem 5 knížek. A tam v té jedné o tomhle tom píšu, že každý z nás si myslí, že je takový 2 životy. Ani si to třeba sám uvědomuje, ale je to tak, je jeden život, který dáváme všem navrch, takhle o tom povídáme, a jeden je, proto je tolik nevěr, o kterých nikdo nic neví. Ale já nevím, je to nějaký okysličení nebo co. A to je taková ta stránka toho života, i kdyby to byla jenom touha nebo co, která ve vás zůstává a která je jiný život, který nemá s tím životem, který žijete navenek, co dělat. A tohle to bylo zřejmě jako ve mně nějak, že jsem teprve potom, když jsem, já jsem taky nebyla pořád ve Vídni, já jsem byla v Berlíně v angažmá a v Düsseldorfu v angažmá, tak jenom jsme si tedy telefonovali a že teprve na konci jeho života jsem si uvědomila, že je pro mě strašně cenný a že to je možná teprve ta pravá láska, já nevím, je mě 93 a vím houby. No jo, tak. Máte ještě někdo nějaký dotaz? A to je prosím váš pan manžel tady na fotce, za vámi na fotce. To je on? To je on, jo, to je on. Takový bošklivý, ale moc. No, to je ve Vídni. To je Erik. Erik Hartmann se jmenoval. A no, ten konec byl příšerný. Jo, a tohle to je právě, jak jsem hrála tu kouzelnou Julii ve Vídni. No takhle jsem vypadá, představte si, tak svůdně. Kouzíček ani vůbec nedovedu představit. A tohle je ještě od toho Karla Ludvíka. No a vidíte, a tady máte, jako to je s kritikou a tak. No, já jsem taková vnadná. Ne, vnadná jsem právě nikdy nebyla. To bylo něco, co mě hrozně mrzelo celý můj život. Že jsem měla blbý vlasy a žádný prsa. A kdyby tenkrát, když jsem byla mladá, tenkrát vůbec jako nebyly ty plastiky a tak, tak bych možná byla udělala tu blbost a byla bych si nechala dát ty silikony, no a co teď? No jo, teď si to některý nechávají vydávat, už to zase není tak moderní a hlavně to tíží. Teď jsem četla v novinách, že nějaká
já nevím, že každá ta strana váží asi 15 kilo a že ona už má hrb, protože no, to jsou to věci na světě. A nenechá si to vyndat a nenechá, protože tím dělá prachy, protože to ukazuje. Ale já teda nevím, vy muži, kteří s tím máte, já si myslím, že to prostě chcete dělat. Že to ty božský jako baví to. Já bych se ještě chtěla zeptat, jestli dovolíte. Dělám je jedný, no, druhý ne. Takže nečím, jestli se ten mikrofon nebo tady slyšet? Prosím. Já dělám mikrofon. No tak. Ale všechno. Že bych se ráda zeptala, jestli v tom filmovém světě existuje mezi těma hračkami, třeba mezi těma prvorepublikama. Prosím vás, nezlobte se. Já jsem natolik hluchá, že to neslyším. Totiž já slyším, ale nerozumím. Může mi to někdo přeložit. Jestli existuje mezi těma herečkama a mezi těma prvorepublikovýma jako nějaké přátelství, nebo jste měla někoho takového blízkého k sobě. Mezi herečkama? Ano, ano. Já jsem měla ráda Irenu Kačírkovou, protože ta taky měla tak blbý vlasy jako já. Takže jsme se doplňovali. Ale ona byla, to byla moc fajn holka, která opravdu ona mluvila řeči a byla nějak krásnou postava v Česku a byla velice chytrá, vzdělaná. A měla takovou smůlu u mužů, ale já nevím, jak bych to řekla. Ona měla jednu vlastnost, která asi nebyla dobrá. My jsme měli, ona měla, já jsem byla. My jsme měli, ona měla, já jsem měla. V Bruselu při výstavě světové, tam byla Laterna Magica. A já jsem s Daničkovou, jsme to tenkrát komentovali, tenkrát to nebyly moderátorky, to se říkalo nějaký náš konferencier. A měla taky být Irena. A Irena se na to hrozně těšila a byla k tomu predestinovaná. Opravdu krásná ty řeči, protože tam jsme mluvili třema řečma. Na tomhle plátně tady bylo jedno plátno takový ouský. Tady byla anglická, tady bylo plátno ouský, tady byla francouzská. A živě, ne francouzská, německá, a živě jsme to dělali francouzsky. A teď to bylo dělané tak, že to byly vlastně trialogy. Aby všichni lidi, kteří tam byli, kteří tam přijeli z celého světa, aby prostě rozuměli všichni, tak se to dělalo ve třech jazycích, ale ne tak dobrý den a teď bude to a to. Ne, my jsme se třeba hádali, kdo co teďka bude, třeba já nevím, já jsem říkala, a nebo já jsem neříkala, ta jedna říkala, a teďka něco od smetany, smetana přece je takový český a tak. A ta říká, ne od smetany, to nemá, toho smetana tak, ale Dvořáka prostě znají lidi. A teď já jsem říkala, ano, smetana byl francouzský zase, smetana to byl jeden z našich největších komponistů, Dvořák ten se proslavil, protože byl v tom, ale já jsem se rozhodla pro Janáčka. A teď přišla Janáčkova symfonie, ta, která nádherně zfilmovaná. A tímhle způsobem jsme to dávali dohromady. A tam byla taky scéna, kdy bylo vprostřed velký plátno, tam jsme byli nafilmovaní, jak se připravujeme na výstup. A na tom plátně teda byla ta šatna se dveřma a nakonec jsme otevřeli ty dveře a vlezli živí na pódium. Dneska to není, dnes se dělají daleko jiný věci, ale tenkrát to byla novinka, tam vždycky lidi hrozně tleskali. A já si pamatuju, já jsem francouzsky moc neuměla, no moc, vůbec ne. Ale měla jsem tu, já nevím, jak bych to řekla, no prostě jsem se to opravdu poctivě naučila nazpaměť a věděla jsem přesně, že jo, co říkám, jenom jsem měla vždycky strašný strach, že
že kdyby mě vypadlo, což se stane, to, co stane i v češtině, je normální, jenom, že když se vám to stane v češtině, tak víte, o co jde a můžete improvizovat. To, když se vám to stane ve francouzštině, nebo prostě v otmtočtině, v řeči, kterou neznáte, tak je těžko se zachraňovat. A představte si, tam chodili se na nás koukat, tam přijelo celé ministerstvo kultury a já nevím, co všechno. A přišli se na nás taky podívat holandská královna se svou svitou a to byla ta královna Juliana ještě, to byla babička toho nynějšího krále a tam měla 4 dcery a ty 4 dcery si byly podobné jako vejce, vejce, oni byli všichni takový velice kulatý obličejíčky, růžový kulatý obličejíčky. A teďka to bylo představení, které jsem tedy konferovala já pro ty Holanďany. A já jsem otevřela ty dveře, vešla jsem, tam byl ten potlesk a já je vidím tu královnu, ty dvě, ty a oni měli dokonce růžové šatičky a bílé nítěné rukavičky a ty tam takhle seděli, dívali se a já, bylo hrozný, já jsem ten moment úplně zapomněla, kde jsem, co mám říkat. Mě vám, já jsem podkojená tím Disneym a mě přišli jako ty prasátka růžový. Takže jsem nevěděla, co mám říkat. Já jsem ten vůbec ten nevěděla, ten moment jsem nevěděla, co přijde. Ale pak jsem se nějak vzpamatovala a říkala jsem si, musím mluvit, a jsem začala mluvit česky. A obrátila jsem se k týdla a říkala jsem, prosím tě, víš, co teďka přijde? No prostě úplně jako normálně. A tam bylo potom pár Čechů, který byli takhle nahoře, tam nesměli dolů, že jo. A ty potom mě říkali, no my jsme mysleli, že to tam patří. A zkrátka dobře, měla jsem štěstí, že jsem se obrátila na tuhle stranu, protože ta něco říkala, že teďka bude sklo z českého brodu a to jsem se chytla no a začala jsem tedy povídat. A měla jsem obrovský úspěch, obrovský potlesk. Ty Holanďani právě mysleli, že to konferuju čtyřjazyčně. No a potom přišli za náma. To byl taky zázrak. Představte si, že my jsme tam byli. To byl Radok, Svitáček, Forman Miloš, Roháč, Šliter. Ani jeden z nich nebyl v partaji, včetně mě. Oni prostě opravdu tenkrát udělali to, že nás nechali jet, protože chtěli, aby to bylo dobrý a nechali teda, protože my jsme to rok připravovali. Ale já jsem předtím ještě říkala o té Ireně, který to zakázali, aby tam jela, protože ona měla takovou radost, že říkala, že no, tam bude celý svět a třeba v tom Hollywoodu, tam budou z Hollywoodu lidi a tak. No a prostě takhle se prozradila, že by tam byla chtěla zůstat. No tak ji někdo udal a zkrátka dobře jí to zakázali. Což mě hrozně mrzelo, to jenom to, co jsem zapomněla říct o té Irence. A to byla moc fajn holka. A teďka jako tak tam přišli za náma ta královna Juliana a i ty jako nám poděkovat nebo co. A teďka my jsme stáli takhle za sebou a oni mě takhle spali vždycky dopředu, že se jako spíš domluvím nebo co. A teď tam stála ta Juliana. A já takhle, a ona přišla a takhle mi podala ruku. No a já tenkrát, já jsem věděla jenom, že jsou princezny na hrášku nebo něco takového. My jsme nebyli vychovaní k tomu, že existují nějaký královské rodiny. A nevěděla jsem ani, že se musí udělat to půkrle a nic. A já jsem ji takhle vzala za ruku, potřebovala jsem ji a pozvala jsem ji do Prahy, když se jí to tak líbilo. A to jste neviděli, ona jak s tím usměla, ne? A už nikomu z těch dalších do ruku nepodal. Takhle já jsem procházela životem. Já jsem toho tolik zažila. Víte, já jsem strašně moc jezdila, já jsem měla ráda cestování a právě tím, že jsem potom měla taky rakouský státní občanství, tak jsme jezdili s mým mužem a pak já dokonce sama s kamarádama. Já jsem
byla ve všech pěti světadílech a všude se mě líbilo, vždycky, kde jsem byla, tak jsem si říkala, sem se musím vrátit, nikdy jsem se nevrátila, akorát do Austrálie jsem se vracela každý rok, že tam potom se odstnul jeden můj spolužák, s kterým jsme chodili na gymnázium, no a tam jsme se drželi za ruce, a my jsem ani pusu, že jsme si nedali, no ale tam jsme si řekli, že to musíme dokončit. Utekl mezi tím do Austrálie a tak vždycky jednou za rok přijel on sem a jednou za rok já tam a jednou za rok jsme se sešli buď to na Seychellech nebo v Africe nebo někde. A to bylo, musím říct, moc hezké, taky už je to. A byli jsme 13 roků, to takhle trvalo, no a pak umřel. Co se dá dělat? A dostala jsem sama, je mě dobře, já už bych teď nechtěla žádného mužského do domu. No ne, protože taky je to tím, že když je člověk starý, tak má různý takový, už oni to nejsou ani, no jsou to zvyky, ale zvyky, které vyplývají z toho, že je člověk starý a tak, a u toho nemusí nikdo vejít. No já nevím. Ježíši Kriste, já už jsem hodinu a čtvrt tady. No, prosím vás, jestli ještě někdo něco chce, já už vás nebudu otravovat dál. Jestli bych se mohla zeptat, vy jste vzpomněla české filmové režiséry, Alfreda Redoka, Miloše Formana, další, vy jste s nimi spolupracovala, mohla byste trošku víc povyprávět o těch režisérek, o těch, na ně vzpomenout. Alfreda Redoka, Miloše Formana, jestli. Já nevím, či možná byla, teda má, byla, protože jsou taky všichni mrtví. Forman byl moc fajn a hrozně miloval Brejkovou a když jsme byli tenkrát v tom Bruselu, tak on byl tak naplněný touhou po ní, že ho museli vždycky na dva dny pustit do Prahy, aby se uspokojil a pak to A Radok byl vynikající režisér, ale víte, já jsem s ním dělala a Radok nebyl, teď je to blbý to říct, protože on byl jeden z největších režisérů, ale on měl rád opravdu všechno strašně precizní. To, když on vám narežíroval něco, tak on tak říkal, že by radši dělal s loutkama, než s hercema, protože loutky jsou precizní a ty mu nikdy jaksi neujedou a nikdy nebudou říkat tohle ne nebo tak. Ovšem, on taky si zvláštní bylo, on si nikdy neobsazoval, když byl v městských divadlech pražských, tu první hereckou garnituru. On si obsazoval takový ty ne špatný herce, ale tak, který mu opravdu všecko, co on chtěl udělat. Prostě tři kroky doprava a zvednout levou ruku, nebo já nevím, cokoliv. Zatímco takový ty opravdový herci, ty se chtějí pohybovat v tom konceptu, který jim ten režisér dá, tak ten nesmějí překročit, ale chtějí tam dát svoje. Proto se může tolikrát hrát, já nevím, Hamlet a všechny tyhle věci. Pokaždý to hraje někdo jiný a pokaždý jinak. A to Radok nějak, já nechci o něj, protože všechny ty představení, které udělal, byly nádherné. A bylo to prostě opravdu jako mozaika takhle daný dohromady. Zatímco takový herci, jako já musím mluvit o tom Hegerovi, protože já ho milovala nejenom jako, ale jako herce, a on taky rád improvizoval, protože to je něco úplně jiného, když můžete opravdu to žít, než když teď to musíte říct takhle. A to byl taky Pivec, to byla Fabiánová, to byl Bohušek Záhorský, to byl Štěpánek. To byli ti obrovští herci, kteří byli v tom Národním divadle, kteří si vymýšleli ty figury. Já jsem třeba v Národním divadle hrála Lidočku ve svatbě Křečínského, to bylo od Suchovo Kobylina, taková komedie velice dobrá, a tam alternoval Štěpánek s Rašilovem. Dovedete si představit toho Rašilova a toho Štěpánka. A teďka člověk, každý to hrál jinak ve stejným představení. A samozřejmě, že ten spoluhráč se musel přizpůsobovat tomu, jak to hrát, ten Rašilov byl takový, prostě ten, lidi se smáli,
smáli celý představení. On to byl takový, který pozoroval, propaloval noviny doutníkama, díval se, co se dělá, schovával se za židle, já nevím, co všechno tam měli potlesky na otevření scéně. Zatímco ten Štěpánek, ten tam stál vždycky takhle u portálu a prostě takhle se opíral a vždycky s tou skleničí v ruce. Takhle se podíval jenom, co se tam děje, nebo co se tam neděje. No, zkrátka dobře, to bylo ticho jako v hrobě, když on to hrál a na konci pak byl veliký úspěch a aplaus. Já nevím teda, kdo měl lepší aplaus, kdo byl to, ale vím, že jako ta Lidočka, já jsem byla pokaždý jiná, protože k tomuhle člověku má člověk jiný přístup, než k tomuhle. To byli dva lidi, kteří sice mluvili stejný text, ale byly to osobnosti, každý na jinou stranu. Ježiši, a tohle necháme jenom jako, že to musí být, a to vám řeknu o Karlově ještě nakonec. Kdysi ten, no já už jsem blbá, už jsem unavená, Julius Fučík napsal v reportáži na Oprátce, napsal o nějaké lídě plaché, že je to nadšená obchodnice. To bylo v době, kdy samozřejmě okamžitě Národní divadlo tu Lídu plachou angažovalo. Ona tam byla potom, myslím, předsedkyní komunistické strany nebo něco takového. No, na tom nezáleží. Špatná herečka samozřejmě, ale oni, protože tedy jako herečku angažovali, tak ji museli sem tam obsadit. A jednou ji obsadili do takové malé roličky Hegrovy ženy. A tam byla taková scéna, kdy Hegr takhle seděl a ona tady stála a on říkal, tak ty se mnou nepojedeš. A ona prostě stála a takhle měla založený ruce a vždycky takhle trhla hlavičkou a řekla ne. A ten Hegr, aby ji nějakým způsobem prostě dostat z toho, aby řekla, tak ty se mnou nepojedeš, ne. Tak ty se mnou nepojedeš, ne. Tak ty se mnou nepojedeš. Ne. A jednou ho to naštval a řekl tak, ty se mnou odmítáš jet. Ne. Tak tohle to jsou potom ty herci, víte? Který přesně tedy, no ale on potom z toho měl dokonce nějakou disciplinárku, nebo co, protože ona se stěžovala, jaký je nedisciplinovaný, že no. No, tak takhle to chodí na divadle. Když halt je tam někdo z jiných důvodů, než z toho, že něco umí.